Worldwide Classic uvádí anglický seriál Bludička. Oko ne, ruka ano. Toho rána se housenka Agnes ubírala za svým dalším jídlem, když náhle potkala lesní vílu Mavis. A Mavis vypadala opravdu ustaraně. Ach, Agnes, řekla Mavis, pokaždé, když se podívám dolů, mám před očima jen samé tečky. Jejda, Agnes, jsou tam zase. Asi na mě jde nějaká nemoc. Brbenci, řekla Agnes. Brbenci, je to vážné? Někteří brbenci jsou vážní, Mavis, zatímco jiní mohou být vtipálci. Ty myslíš mravenci? To jsem řekla, ne snad. A zrovna v tu chvíli uslyšeli hlas chlupáče. Vykřikoval rozkazy. Mravenci, pochodem vchod! Levá plava, levá plava, levá plava, levá. Chlupáči poslyšet, co pak se děje. Pak, když to chlupáč řekl Agnes, byla ohromena. Vyšlo najevo, že před několika dny chlupáč vyprávěl Elze o časech, kdy býval princem Hubertem Krásným a o tom, jak ho zlá čarodějnice Edna proměnila v chlupáče. Elza řekla. Vážně přesmutný příběh. O, Elvo, bylo to tak strašně ohromné být princem. Člověk si seděl v kočávu, pojížděl skrze rozjásané davy a takhle vukoukynul. Vukoukynul? Jo, takhle, tak mával. Odvaha. Jak vád bych vozbil to vohnilé pokletí. To není za hranicemi možností. Mám ze spolehlivých zdrojů, že každá kletba může být zrušena obkroužením čarodějnice dokonalým kruhem z mravenců, jakmile udeří půlnoc. Mravenci? Ano, a pak říci hlasitě a zřetelně kouzelná slova. Oko ne, ruka ano, oko ne a mít na hlavě dekl na konev. Opravdu to vyjde. Jsi ty ale chytvá kočička, Elvo, takže nejprve musím najít mravenečky a trénovat je. Trénovat? To nebude snadné. Vytrénuju je, naučím je trochu poslušnosti. Já býval plukovníkem v královském regimentu, umím to, víš? Tak, Agnes, proto trénuju mravence a v noci, úderem půlnoci, se stanu princem Hubertem Krásným. Hodně štěstí, příteli, řekla Agnes. Dávej bacha, dupla si mi na seržanta Majova. Udeřila půlnoc. Zlá čarodějnice Edna hluboce spala. Mravenci, vstát! Teď dekl v konve na hlavu si dát, kouzelná slova přeříkat. Oko ne, vuka ano, oko ne, konec. Měl říct oko ano, ruka ne. Co se děje? Ale, řekl si o konev, ale o konev, ty fousatej ignorante, tohle jsou kouzelná slova, která tě změní na to, co jsi řekl. Hned ráno chudák chlupáč vyrazil, aby našel nejchytřejší osobu v lese. Ahoj, Elzo 2H. Dobré nebe, co to je? Elzo 2H, jaká kouzelná slova mě přemění zpět do chlupáče. Pokud možno, tak žádné slovo, co má v sobě písmenko V, tedy V. Čaj nemá ani R, ani C. Pro Worldwide Classic vyrobila společnost Mandrax v roce 2007.